A důležitá zpráva, kterou musíte říct lidem, všichni, je to o tom televizním pořadu. V pořadu, řeknu vám, jak se to jmenuje, Nedělní partie Terezie Tománkové se to jmenuje. Tak v tom pořadu, který jsem teda neviděl, protože na Českou televizi nekoukám, vyjma toho, co mi někdo pošle, tak se tam sešlo 8 politiků, kteří budou ve volbách. A měli diskuzi na téma vystoupení z Evropské unie a z NATO. Samozřejmě nepozvali ani mě, jako předsedu politického hnutí, které to má přímo v programu, jako jediné vystoupení z Evropské unie a z NATO napřímo, bez nějakých vytáček, ani doktora Sládka, ani nikoho z našich lídrů. Ale pozvali 8 politických představitelů, kteří jsou všichni na stejné straně. Ale to, co je důležité, podle předsedy SPD Tomio Okamury má strana zájem s ANO vládu sestavit. Takže to je první věc. Tomio Okamura říká, že ta jejich koalice spojení pro vás, SPD, Trikolora, Svobodný a Pro, že mají zájem sestavit vládu s ANO 2011, Andreje Babiše. Je to docela zajímavý, protože vláda Andreje Babiše příští, nebo Andrej Babiš řekl, i Karel Havlíček, i Alena Schillerová, že nejede vlak přesto, že by mohlo být referendum o vystoupení z Evropské unie a z NATO. Andrej Babiš a Karel Havlíček řekli, že jsou pro obecné referendum, pro zavedení obecného referenda, s výjimkou diskuze o tom, že by Česká republika mohla vystoupit z Evropské unie a z NATO. SPD s nima chce stavět vládu. Zajímavý, že jo? Ale pojďme dál. Podle předsedy SPD Tomia Okamury má strana zájem s ANO vládu sestavit, ale na dotaz, jestli by bylo SPD ochotné se vzdát priority referenda, odpověděl tak, že se jich zbavit nemohou a řekl, divím se, že to někomu vadí. To je jasný, že se diví, že to někomu vadí. Proč by někomu mělo vadit, že prosazují referendum o vystoupení z Evropské unie a NATO, když se stejně nemůže uskutečnit? Když k jeho vypsání je potřeba 2/3 většina v poslanecké sněmovně a 2/3 většina v Senátu a v Senátu je 61 senátorů koalice Spolu a ta se měnit nebude ve volbách. Senát se nemění, takže v žádném případě není možné ani po první, ani po druhé obměně, že by prošlo vypsání referenda o vystoupení z Evropské unie a z NATO přes Senát. Prostě to není možné. Takže rozumím tomu, že se Tomio Okamura, předseda SPD, diví, že to vůbec někomu může vadit. Jo, takže budu pokračovat. Divím se, že to někomu vadí. SPD nenavrhuje, že my vystoupíme z EU. My říkáme, že pakliže si občané sesbírají podpisy a občané budou chtít vyvolat referendum, tak je to jejich demokratické právo, aby si rozhodli o své budoucnosti ve své zemi. Sdělil Okamura. Ještě jednou. SPD nenavrhuje, že my vystoupíme z EU. SPD nenavrhuje vystoupení z EU. Oni jenom říkají, že chtějí referendum. A samozřejmě vědí, že referendum nemůže projít. A teďkom to máte v Nedělní partii paní Tománkové, kde předseda SPD řekl, že oni nenavrhujou vystoupení z Evropské unie a chtějí se spojit s vládou Andreje Babiše, která je přímo proti jakýkoliv diskuzi o vystoupení z Evropské unie a z NATO. Takže prosím vás pěkně, vlastenci, vemte rozum do hrsky, přestaňte říkat ty nesmysly, že jedině SPD a všechno ostatní je špatně. Přestaňte říkat ty nesmysly, že ten, kdo je proti SPD, že všechno zničí. Vy všechno zničíte. Jestli budete volit SPD, tak všechno, co jsme dělali od roku 2022, zničíte, protože zablokujete na dobro možnost vystoupit z Evropské unie, pokud budete volit SPD. Přemýšlejte, prosím vás, přemýšlejte.